Emil Holub. Celým jménem Emilian Karel Jan Holub byl český lékař, cestovatel, kartograf a etnograf v Africe, kam podnikl 2 výpravné cesty. Ale jaký byl jeho příběh? Roku 1847 v Holicích se 7. října narodil do rodiny městského lékaře Františka Holuba. Byl jediným dítětem Holubových, takže se mu dostávalo náležité pozornosti a péče. V 6 letech začal Emil navštěvovat základní školu na Starých Holicích. V roce 1857 se celá rodina přestěhovala do Pátku nad Ohří. Emil nastoupil na gymnázium nejprve v Praze a poté v Žatci. Po maturitě v roce 1866 nastoupil na lékařskou fakultu Univerzity Karlovy. Během studií se seznámil s mnoha známými osobnostmi, jako například s Vojtěchem Náprstkem, který se stal nejen Holubovým přítelem, ale také mecenášem. V roce 1871 začal uvažovat o cestě do Jižní Afriky a 18. května 1872 odjel parníkem z Anglie do Kapského Města. Během 7letého pobytu se seznámil s africkou přírodou, jinakostí života a domorodými obyvateli. Emil si také splnil svůj velký sen. Došel totiž k Viktorijním vodopádům, které zakreslil a poté zpracoval první detailní mapu oblasti Viktorijních vodopádů. V říjnu 1879 se Emil vrátil do Prahy jako zralý muž a slavný cestovatel. Začal psát rozsáhlý cestopis 7 let v Jižní Africe, který publikoval do odborných časopisů a pořádal četné přednášky a výstavy. Emilovi to však nestačilo a proto dal dohromady skupinu školních průvodců, kteří se připravili na novou cestu k jihu. V listopadu 1883 se Emil oženil s Rostou Hofovou, která přijmula české jméno Růžena Holubová. 3 měsíce po svatbě odjeli s manželkou a 6 průvodci podruhé do Afriky. Druhá cesta do Afriky se však vůbec nepodobala té první. V bažnatých oblastech okolí řeky Zambezi totiž onemocní všichni malárií. 2 průvodci zemřeli a 3. se ve špatném zdravotním stavu vydal zpátky do Evropy. Výprava také byla napadena bojovným kmenem Mashukulumbu. Stalo se tak 2. srpna 1886 u vesnice Kalolongi. Zemřeli další z průvodců a manželé Holubovi přišli o všechny své zásoby. Pokračování v cestě nebylo už možné a proto se Holubovi a zbylí 2 průvodci vrátili zpátky do Evropy. Emil po návratu opět začal intenzivně pracovat a napsal knihu Druhá cesta po Jižní Africe. V roce 1891 otevřel ve Vídni vůbec největší etnografickou výstavu. Po skončení výstavy nabídl všechny exponáty Národnímu muzeu, které však tento velkorysý dar z různých důvodů odmítlo. V letech 1893 až 1994 pobýval a přednášel v Americe. Jeho práce tam byla velmi oceňována a vítána. V Americe byl oslavován víc než doma. Jeho obrovský elán a nadšení pro práci bylo však přerušeno 21. února 1902. Doktor Emil Holub umřel ve Vídni na následky nemocí prodělaných v Africe. Je pohřben na čestném místě Ústředního vídeňského hřbitova.